Takže já vás vítám u naší germánské série. Na rovinu řeknu, že si budu trochu méně mluvit. Nemluví se mi nejlépe. Takže nějaké tiší okna, když tak omluvte. A nebudu to okecávat. Vrhneme si pomaličku do toho. Tady někde myslím, že utekli ty Římani, ne? Se jenom musím mrknout, jak jsme na tom celkově se vším. Jo, ta skýtě mě docela bude asi trápit. Mají trochu lepší X-meny jak my. A to možná bude právě tím, že jo, že mají vylevelovaný. No, uvidíme. Nemám tu svý mistrovský lučišníky. Což je na prd. Snad si ubrání, no. Je staví beranidla, takže se budeme bránit opravdu. Abychom se mohli postarat, jestli ještě nepůjdou. Bouří se mu to, to je další skytská armáda. Tak tuhle tu už ale nepropustíme. Na tu se půjdeme vrhnout. Brát víc generálů bude asi zbytečný. ...14 jednotek proti 20, no. Co nám zbývá, že ano? Vždycky udělám špatně. Zkusme. No. Uvidíme. Ty skýtěně tady jen tak nesmím nechat běhat, no, u sebe. Mělo by to být střelců. No, to je možná ideální. Tak ideálně to nevypadá. Už na to teď koukám. No, ty jeho lučišníci by nás taky mohly bylo celá bolet. Ale jo, má docela slušný, no. Jednotky. My jsme mohli začít refovat, ale to určitě není na škodu. Ale do těch luků. A to střel těch bab. Na
velkým úberem. Jako hrušky padají. Kavalérie. Ne, já jako to mak, jako ty makedonci se tady budnou. Je v pohodě. Může vydržet. Ustát to chvíli. Se zastavili. Víc ty kavaléry mu pobiju, tím líp. No, doufejme, že to pěkně vyjde. Až když jsem mi ztratil generálko z dohledu, kde bys neměl ztrácet. Nešápu, ten můj tak jakože schovaný. Paráda. Generála sundáváme jak nic. A že se nám ani moc postavit nechtějí. Asi pojďme co nejvíc tý jízdy a uvidíme. Stojí tu teda velmi, velmi příhodně. Říkej, že mu takhle bude furt zbývat ten generál, tyjo. King has gone to meet his ancestors. His lackeys now rightly fear.
raz. Máme tohle křípů, ale to jízdy tohle zas není. Nemají velký šance. Zase jsme je pěkně zahnali. Skičtí s ním čišnice, no, výborně, to je dobrý cíl. To se vůbec zjevím, že nepoužívá. Barbarská jízda, no, barbarská jízda. Pěknou pozici se stáhnu. Ne? Tak je zaměříme všema, protože já nemám čím nahánět. A pomalu jistě začneme asi slézat za nima. No, to z toho kopce to neměli šanci vůbec vyhrát proti nám. Padají zajímavě. Chtěl rozhodnout. A se furt obávám ty jeho jízdy, no. Má fakt hrozně moc. Potřebovat něco vlastního silného. Takže to uděláme jinak, no. A zkusí takhle připravit. Prostě na něj zaútočíme nějak a ono se to podá. No jo, jo, ty jo, lučišnice jezdí, no. Nám budou dělat problémy, no. To stopnu, dáme pěkně jednotný útok.
Tady ten bonus kopce by mohl být pro nás. Napřed to začneme těma falangama a pokryjeme se jako vždycky křídlo. A když tam teď vidím zase ty psy, tak se mi to nelíbí. Pošle nám je ty psy nebo ne? Teď bych se já totiž moc rád takhle postaral. Tady máte lutišníky, tak se postaráme takto jináč. Jináč už to uděláme tady. Můžeme jít ty lučišníky naše. Já sem rychle navedu svého generálose. Můžete proti těm psům. Budete krýt záda a vy. Taktéž generál zkusit něco pobít hod. Nesmíme se pořád bát ho používat. Psi jsou otravný, no ten. Ty psy jsme pobili. Paráda. No i nebíte. Asi jsem to kvůli Empireu teď hledal dole, ne? A je to. Bo mají stejný přízvisko. To je pěkný. Ačkoliv my jsme byli asi děsivější. Tak tím lépe. Tím se nám trošku otevírá prostor k dalším útokům. No ale budeme muset teď odkliknout tah a jo, už nemůžeme nic. Tady nás teda hrozí nějaká legie. Tak jsem chtěl ještě poštelovat tady to. Krásně drží. Jsem si říkal, že by se tady takhle hodila docela slušná armáda. Ta má teda jako úplnou armádu. Ale
dát si jen takhle na hranice, třeba naproti nám něco vyrazí. Tam je, odtud pošleme, co jen půjde. A sami uvidíte, že se zadaří trochu určitě. Nemáme tu generála, to je škoda. Tady ale máme, to bychom mohli se podívat. Jsou tu nějaký žlodáci, ale nic moc. Nic moc. Jop, už to vidím. Dobrá, dobrá. Tak pokračujeme. Kamže v našem středu říše sbíráme síly. Výborně. Přemýšlím, jestli to zvládnem, ale máme generála, máme ty falangy, no a asi se zkusím ubránit na tom náměstí. Uvidíme, jak to bude vypadat. Jistě, já nemůžu mít nikdy pěkně velký náměstíčko, že? A co se dá dělat, no? A to jde takhle umístit, jo? Super docela. To je dobrý, to je dobrý. Takže dva si dáme jenom takhle za záda. Tady to bude to pro Warcry. Ne, to hrozná mačkanice, jo. To neříkám, že ne. Taková účelná mačkanice. Ale nevím, kam teda s tím generálem, jako. Kdyby šel třeba se sednout, byl by tu prima, no, ale... Tady to vidím, že to budeme muset trošku obětovat estetiku. Ti jsou nám celkem fuk. Tak pojďte. Musíme to prostě takhle číznout, no. Budeme mít nejspíš, no, ty ve těch lučišníků. Tak to nevím, co s tím jako budu dělat, no. Tak pojďte. Ty nás vyloženě můžou jenom ustřílet. This is a disaster. The enemy have broken through our walls. Drive them out. The enemy have taken the walls. Throw them back or our people will be slaughtered. Škoda, že ty vesničky nemají nějaký věže třeba tady jakoby kolem ještě. Bylo docela pěkný na tom. No. Se nás tady budou kropit, ale jdou furt k nám, takže to by mohlo hrát pro nás. Vykračují si to na nás, no. Jo, oni jdou přímo jakoby do těch pík. To jsou hlupáci. Tak to je docela dobrý, no, tak já to urychlím a doufejme, že nám to vydrží, no. Že nám do té doby nepostřílí moc mužů.
Bohužel nemáme moc velký brnění. Kam jdou? Proč jdou tudy ty hlupáci? Co bylo na tom kratšího, sakra? Celé nám to řídne teda. Se mi nelíbí. Enemy king runs. Truly all his people are cowards and he is just the greatest of them all. Tak já to jsem zda zvědavý, jako co s tím. Ty kámo, ty nás jsou jako schopný vyloženě ustřílet jenom. Ty snad tu skýty to prostě bude chtít jenom. Tak hoši, pojďte dopředu taky. Máme tuhle podporu jenom na těch sekernicích. Takže oni by mohli udělat aspoň nějaký takhle, řekněme, útok. No, dost nám střílili jako dozad, no, hlavně. Kam běžíš, ty hlupáku? Do prčisek, jak on může být, jak byl ten generál? Je to úplně jednoduchý. Naší cestu mi nemůžete. Těch střelců mají teda jako marky. Ale bychom měli pobít takhle pěkně rozad. Se napálejí samozřejmě, že jo? No, nesporáží ručišníci, ty jo. Tak tohle prohrano. Tohle neubráníme, že to je furt samý faja, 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 faja. Pokud jim nedojdou šípy, že jo, tak nemáme šanci prostě. Proč jdete dopředu? No. Ještě to schválně prohrávejte, ty jo, tupci. To je geniální nápad, fakt. No, ty nás ustřílejí jak malí děti. Ježíš, můžeš to obět, proboha? Jako divím, že mi ještě neumřel generál. Asi to dlouhého trvání mi nebude. Prostě tady vyloženě jenom ustřílej, jo. To je pěkná nechuťárna. Šup. Teď.
budeme muset překonat ty lučišníky, no. Super. Skrýšní mušišnice, no. Tak už mi vyhrožovali, ne, že mi zabijou generála, tyjo. Pěkný hnus teda. Jasně, že jo. To je parchant. Se z nich pominu, tyjo. Zpátky na námko, no. Ne, všichni utečou, vážně. To jsou spabilci, tyjo. Pobí to. A nej, zkusím vrazit, třeba to ještě daj, no. Považte se mu vrátit, tyjo. Tohle to je zase za maníry. Že se mi teda ty kupci vrátili. Tak mají ještě šípů, jo. Kdyby už neměli. Je. Těsný tedy jak trenky kulturisty, ale nakonec jo. No tak to nejde, ale tam já potřebuju prostě lučišníky mít. Co na sebe říkám. Lucidi byl zničeně, no. Taky měli dlouhého trvání. Tak
Tak je vidno, kdo tam kraluje, no, na tom východu. A jo, tak. Než pomáhat. Co se mohle najmout na tu výzdu? Tam nedojdou. To jsou kluckka fakt. To je taky slušná síla. Zase něco začíná nelíbit, jo. A jo, tak mají malou posádku, to chápu. A teda máme nějaký rebely nepříjemný. Na dvě lodě vystačí. To jsem asi neměl úplně. To jsem asi neměl. Tak jim pošleme pomoc. Jsme pak měli ještě s tím letím ty řeky porazit. O, řeky Scipiovce. Ježišmara. Je tu juliovský velkolepý loďstvo. Tak tady se to snad spraví tím, že stavíme tu halu, že jo? Musíme chvilku vydržet. Tady nic moc teda. Budeme muset něco vyřídit. Ještě dva tahy. Takhle se aspoň nám podaří něco pobít bez velkých nutných bojů. Tak dobrá, no, tak se stavují takhle. Celkově jsme na tom docela hůře, no. To necháme takto. Válčení na všech frontách je dost nepříjemný. Ale tyhle ti nám se běží někam sem, ne? Nebo prostě kde je neuvidíme.
asi nepomůže zabíjet toho kapitána, ale mohlo by ho tady zdržovat. Na cestě. Uvidíme, pro co se Ajíčko rozhodne, no. Odborně. No, když někoho potopili taky občas. Let us end the bloodshed. To by se vám líbilo. Until next time. No, jsem na to zvědav, no tak to je jasný, že do toho jdou, že jo? Zkusím to, ale nemá to šanci. Mně fakt stačí se zase postavit a střílet a střílet a střílet. His warriors still need his guiding hand, the fool. The enemy king is dead. Now his men shake with fear. Neměli šanci, no. To jsme očekávali, že ano. A to škoda. A to prostě nejde tak, že by vám došly šípy. To je. No, není to sranda. Peníze se nám teda moc nesypou. Se musíme postarat tady o ty, no. Ta má armády fakt, to je. Armáda za armádou mi to přijde fakt. Aha. Dokud se nám to nevíde, jo. Chvilku jsou v klidu, a chvilku jsou zase naštvaný. S nima strašný. Římani jsou v tomhle tom hrozný.
jsme napadnou takhle, no, to je vlastně pravda. No, to vlastně můžu teda vyhodit a hodit se zpátky. A naopak jí tady pobít tyhle ty naše blokátory. Jsou přece naše peníze. No, to už vydrží jenom tah. Oni se tak nějak vzdali šance z toho bránit. Taky přemýšlím, že ten sever budu trochu upouštět, protože jako co já tady s tím. To není jako nejlepší. Asi si udržím tady tu svoji hranici přes tu řeku. No, jako tady ty skytský pláně se hodně špatně bránějí. Naopak půjdu dokončit tady ty dáky. S tím má už konečně konec. Juliovce, to by taky chtělo, no, pobít. Veřani tady budou samozřejmě překážet, že ano. No, tady už by se to nemělo bouřit, už se to začíná lepšit. Samé zničili. Umřelo pár lidí a hned je to veselější. To je jakoby paradoxní. Na cestu, až se to tady zlepší, tak půjdou nahoru, nabijou to tady, celý to Španělsko dobijeme a asi si ukousneme kus Afriky, nebo mi napadlo tam trochu pošetřit jednotky, už tam nechat bejt a spíš si dobít tady to bohatý Řecko. Tam těch pár měst na získám hnedka. Prostě tady probít ty bruty, no. Už tady salona bude asi klíčová. Dáme poslední kolo. Ať nestratím zcela hlas. Tak, pojďte. Oni to mají takhle. To bychom teď mohli stihnout, ale. Možná je tam zastavit těma berserkrama, co?
že on se tady napíchá akorát. Nemá šanci. Mě nabrali trošku chytrou hlavičku. Se sem tady ty. Samozřejmě jestli, že jo, tu jeho jízdu. No. Jen ať si utučej. Na trošku přehání, ne, že by se equity jako pro ta, když oni měli falangu. Tak to je moje chyba. Moje obří chyba. Nikdy nestihnu prostě se řadit. No a dostávají bídu aspoň. Těší mě teda, že bojujou aspoň. Neutočej, se o něco snažej. Mí trošku své rázně. Aha, oni chytli amok, haha. Tak se o ně postarejte, no. To je dobrý, jo, ukončíme bitvu. Musíš na ně berserkry a už je to vyhraný.
No a tohleto další kolo si necháme na příště. Myslím si, že už jsem tu zase dost dlouho a jak říkám, ať nepřijdu úplně vohlas. Povedlo se nám to docela tady vybít i bez boje. Myšleno ve městě. Vraserk se tím zatletí pec. Dobrý. No a pak je řada na nás, že jo? Blokovat ty přístavy. S tím tam můžu nechat ty menší daně. A tohle bychom měli vyhrát v pohodě, ne? No, říkám, necháme to na příště. Já se to tady jenom poštyluju. Ať můžeme ještě tak zvrátit nejhorší. Tady mají se mnou furt nějaký problémy. Třeba drží nějaká posádka. Paráda. Takhle je to fajné. Sluníčišníky pošleme. Tohle pošleme. Tak ještě si můžu dovolit něco postrádat, tak ještě dáme pár a vyšleme to, jenom to oblehnem. Tak jo, tím bychom si to tady připravili na příště. Já díky, že jste se opět dívali. A u další série zase, nebo série. Dalšího dílu se zase mějte.